Ahoj děti. Jsme na straně 21, nadepsané B5, no a už jsme na třetím cvičení, tak se do něj pojďme podívat. A vy, co? Jasné, čtete zadání. Počítej, nakresli a napiš. Tohle cvičení vypadá jako třetí, v čem se to liší? Aha, já už to vidím. Tady nejsou připravené ty čárky a tady nám zelené rámečky, jaké moc nepomáhají. Hmm. Tak pojďme na to. 6 minus 4 rovná se 2. Já si ten výsledek napíšu sem, abych to nezapomněl. No, a teďka, jak najdu? Tady mám nulu, tady mám 5, ta dvojka je mezi. No ale kde? No. 0, 1, 2, 3, 4, takže sem by se mě měla vejít jednička a sem ještě trojka a čtyřka, jo. Takže tady mě pomohli červenou čárkou. Jedeme dál. 12 plus 1 rovná se 13, takže já si vemu modrou pastelku a kde bude ta čárka? No určitě se 13 nachází mezi desítkou a patnáctkou. 10 asi... 11, 12, 13, 14, no tady někde a zapíšu tady 13. Hele, tohle to může být dost zajímavé cvičení. Já teďka vás požádám, abyste přerušili video, no a ty čtyři příklady vyřešili sami. Za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Hotovo? Skvělý. Tak teď jsem na vás vědavý. 14 plus 0 rovná se 14. No, zelená pastelka. A kdo to tady udělá malinký? Tak tady se mu ta 14, která tam opravdu patří, mezi 13 a 15 leží 14, tak se mu to tam nevešlo. Já jsem to udělal dost, dost šikovně, mně se to tam vešlo. Jedeme dál. Tak, 3 plus 3 rovná se 6. Žlutá pastelka, šestka je i hned za pětkou, takže tady to ne je takhle, to bych to tam nenapsal, místa tady zase je dost, takže někde tady a protože to je žluté, tak to je špatně vidět, tak já tu šestku napíšu takhle. Tak, 1 plus 8 rovná se 9, takže hnědá hnědá čárka, ta je i hned před desítkou, takže zase pozor, ne tady, ne tady, ale asi tak. No, poučme se tady z té čtrnáctky, takže někde tady. Vrátím se pro tušku a dopisuji tam 9. No a 11 minus 0 rovná se 11, tohle je ta tuška, nějaká ta šedá, takže ta by mohla být tady, aby se mě tam vešla ta jedenáctka i napsaná. Tak, tohle je moje řešení. No a řešení tady zase zmenším, ale ano, ono to vypadá, ano, správně, že to máme dobře. No tady ještě šli víc do prostředku s tou třináctkou, aby se jim ta čtrnáctka tady vešla. Tohle máme podobně bezvadný. Tak co? Jak jste se s tím poprali? A že jste se s tím neprali, že jste to zvládli, to je skvělá práce.